Ahoj, zdravím vás tady na Vegan Festu. První vlastně bych chtěl říct, jaké byly první dny zadržení na CPZC, kdy jsem tam samozřejmě taky žádal o veganskou stravu. Samozřejmě mi nebyla poskytnuta. Dále po dvou dnech jsem byl převezen na vazemní věznici Ruzině, kde jsem na druhý den žádal to samé o veganskou stravu. Tam mi bylo vlastně sděleno, že neexistuje veganská strava, ale jenom vegetariánská. Tam jsem se domluvil s videjčíma, kteří vlastně vydávají jídlo, takže mi místo sýru a tak budou dávat víc prostě zeleniny, což bylo úspěšné. No ale hlavní vlastně ten boj o veganskou stravu byl ve vazební věznici Praha Pankrác, kdy vlastně při eskortě nespočet zakuklenců lidma se samopalama mě tam vlastně převezli. A to samé jsem podnikal na druhý den, že jsem podal vlastně žádost o veganskou stravu. Takže vlastně ve vazemním věznici dáváte žádost o stravu, tak musíte vyplnit důvody, proč žádáte stravu a tak. Takže první důvod jsem uváděl, že odmítám jíst prostě zabité zvířata, mé přesvědčení jako vegán. Potom se uvádělo ještě vlastně podle Světové zdravotnické organizace a podle rozhodnutí Nejvyššího soudu, že mám nárok na vegánskou stravu. A vlastně taky strava byla strašně nevyvážená. K tomu se pak nějak vrátím. První můj přístup jako na Pankráci byl jednoduše se domluvit s vězeňským personálem. Ale vlastně v tom konečném důsledku to byla jako chyba, protože jenom ve zkratce řeknu, domluvat se s jakoukoliv institucí, aby vyhověla, to je prostě absurdní a nepřijatelné. Dále bych chtěl nějak zmínit, že což po mé jedné žádosti, vlastně to nebylo možné, a je vlastně taky zajímavé, že jestli jste sledovali kauzu Antifénix, tak vlastně vazemní věznice na Pankráci uvodila na svých stránkách, že můžou, že podávají vegetariánské i veganské vlastně diety. My tomu říkáme strava, jo. Tam to je dieta, což jsem nechápal. Vlastně po různém taku zvenčí tato informace byla po nějaký době jako stažena z těch webových stránek. A taky mi potom po nějakém čase tvrdili, že kvůli mé stravě museli najmout jako nějakého dalšího zaměstnance dietáře, jo. Že vám vlastně udává diety prostě a tak, což absurdní jako, což byla lež. No. Po nějakém čase mi jako nabídli nějakou muslimskou stravu, jo, což neřešilo prostě daný prostě problém. Asi víme, co jí muslim nejí, myslím, vepřový, jenom. No. Dalším tajem vlastně bylo vazemní věznice Prankáze, že mi přístupnili teda tu vegetariánskou stravu, co jsem předpokládal, že bude víc zeleniny, víc prostě ovoce a všeho, což to tak nebylo. Tady bych chtěl jenom ve zkratce shrnout, jak vegetariánská strava prostě jaká byla. Vlastně ve směs jsem dostával každý den na snídaní sýr, na oběd nedochucenou soju, tvrdé brambory, přesolené prostě jako těstoviny, a na večeři nějakou šlichtu, která prostě jsem ani nedokázal pojmenovat, jako jestli to je vůbec jídlo, nebo jestli to, já nevím, smíchali prostě oběd a snídaní. Jo. Takže to bylo dost zajímavé sledovat vlastně ten jídelníček jako té vazemní věznice. Vlastně následně jsem se dozvěděl, že když žádám nějakou dietu podle nich v uvozovkách, takže musím zajít za doktorem, aby mi to potvrdil.
Takže jsem se objednal doktorovi a místo toho, aby mě pochopil, tak mě začal prohlížet po zdravotní stránce, jestli jsem v pořádku. A jsem se mu jako do nekonečna snažil říct, že to prostě není po zdravotní stránce. Prostě nechci jenom prostě mrtvé zvířata. No samozřejmě, že mě nepochopil. Nechtěl chápat. Vlastně po dokončení té mé prohlídky, když mě, nevím, proč mě kontroloval lítka, jo, osmatá břicho prostě, že se mám projít tam a zpátky, nevím, co tím chtěl jako, nebo na co chtěl tím přijít. Vlastně potom mi tvrdil, že ve vazemní věznici taková strava neexistuje, nesetkal se s ní. A že vlastně veganská strava neobsahuje živiny a vitaminy potřebné pro tělo. Já jsem s ním dohádal, což mě vězenská služba okamžitě odnesla zpátky do cely. Dál mě objednal na ultrazvuk, myslím, břicha, se tomu říká, by mě, nevím, jestli to je ono, přesný název. Tam mě přivezla eskorta. A já jsem jim opět říkal, že tady nejsou ze zdravotních důvodů, jo. Takže neskutečná byrokracie, neskutečné nepochopení prostě názoru člověka. A vlastně tam mi řekli, že nejsem v hotelu a že klidně to mám dávat to jídlo spolu vězňům nebo ho vyměňovat. Což tady tento přístup vazební věznice prostě zakazuje. Vyměňovat jídlo, prostě předávat vězňům jako cokoliv, že? Takže vlastně sami mě nabádali, abych vlastně porušoval ten jejich v uvozovkách řád, který ani sami ho nedodržujou. Po tlaku vlastně zvenčí přišli vlastně s návrhem, že mi povolí takovou individuální stravu, takže můžu mít vlastně balíčky s veganskou stravou po týdnu. Já bych chtěl jenom říct, že to byla prostě moje chyba, že jsem na to přistoupil. Mým důvodem nebylo, abych jenom já měl nějakou vyváženou stravu, ale aby měli všichni vězni. Jo. Ale po nějakém srovnání mých myšlenek, tak jsem se potřeboval soustředit prostě na případ. No. Tak po nějakém čase jsem ten boj za veganskou stravu odložil. A jenom bych se chtěl vlastně... Jo, pardon, jenom něco jsem řekl. Jenom bych chtěl zmínit jako vyhlášení mé hladovky. Takže vlastně zahrnoval vlastně přístup i vlastně k veganské stravě. Je? A já si myslím, že pokud bych ji držel a šel bych nějakým určitým cíli, tak že prostě tu veganskou stravu prostě dostanu. Hladovku jsem ukončil skrz mačiné dopisy, že měla strach prostě o zdraví a tak, no. Já vám řeknu takovou, jak už v 8 dnech člověk drží hladovku, takže je takový vysláblej, tak tam přišla vězenská služba, že mám i doktorovi, tak ještě dělali srandy, že jdem na biftek a takový věci, jo. Takže vlastně arrogantní přístup jako z vězenské služby byl prostě zjevný, no. Já bych chtěl jenom prostě zhrnout, co vlastně vězení jako pro mě znamená. Jako i skrz jako prostě zvířata, že prostě jsou tam jako každý den a bez jakéhokoliv možného prostě návratu. Někteří lidé mají možnost toho z vězení se dostat, ale to neříkám, jako, že vězení je legitimní, jo? To v žádném případě prostě. To ne. Pro mě veganství jako znamená nejít směrem prostě, abych si chodil nakupovat do nějakých luxusních veganských obchodů, nebo nosil prostě oblečení. Veganství se strašně stalo jako takovým módním prostě výstřelkem. Jo, ale prostě
ani mě veganství jako, abych mohl jako se dohadovat s politickými elitami, nebo s nebo přerazovat zákony, které by měly v uvozovkách jako zrušit kožešinové farmy. To, že se třeba tady zruší kožešinová farma, tak to neznamená, že ty zvířata jsou na svobodě. Jenom ta kožešinová farma se přesune prostě do nějakých jiných krajin. A opět tam budou prostě trpět zvířata. A tohle prostě jako je fašistické chování ke zvířatům. A že vemte si, že vlastně fašisté si taky dělali z lidských těl prostě různé tyhle pásky, peněženky. To samé teď dělá prostě průmysl se zvířatama. Takže jako já si myslím, že zvířata prostě neudělali nic a politické elity se svojí arogancí prostě jenom mají z toho finanční zisky prostě a tak dále. Takže jako já si myslím, že je třeba si uvědomit, že vlastně veganství je pouze směr, ale cíl je prostě absolutní svoboda pro každou živou bytost bez rozdílu. Zbourat jakýkoliv vězení. Ten po člověka nebo zvíře, to si prostě, ani já jsem si nedokázal uvědomit, co to je vězení. Jo. A ty zvířata neumí si bránit, neumí mluvit, nemůžou chodit demonstrovat, tak právě o to si myslím, že my jsme tady, aby jsme jim nějakým způsobem prostě z toho utrpení dostali. A teď, když vás vidím, tak je tady většina, když půjdeme a zastavíme jednu kožešinovou farmu, je to úspěch, můžeme přijít ke druhé. Život prostě se nevlastní. Jako, jo, to je... Ale co jsem chtěl říct, jako ještě koncem jako prostě vyjednávat s institucema ohledně jako jakýkoliv prostě takový věci, jako nezabíjejte zvířata, je pro mě irrelevantní, to je prostě ztráta času. A podle mě chci to jako jednat hned, teď, nečekat prostě na nějakou nějakou dobrou dobu, že se tam objeví někdo jako nějaká politická zvůle, ano, zakážem to, ne. To bude jenom prostě přesměrovaný. Takže já bych chtěl, já nevím, předat teď slovo Igorovi a potom, že bychom třeba dali nějaké otázky nebo něco takového. Nebo jestli si se ten na něco zeptat jako teď, nám to je jako vesměs jedno. Tak já bych se třeba zeptala, jednám teď hned, jak? Prosím? Jednám teď hned, říkal, jak? No tak se bude... Já si myslím, že nejdůležitější je si vyhledat ty kožešinové farmy tam a prostě dělat... Prostě osvobodit ty zvířata, jak člověk jinak chce jednat, jako... reálně v tomhle světě, v tuto dobu teď, aby jsme se zbavili a otevřeli úplně všechny klece, které jsou zavřeny. Fyzicky nejsi, jako teďka momentálně možný, ani ty zvířata nemáš kontakt. Zvířata patří přece do přírody, ne? Nikdo nepopírá, že zvířata patří do přírody, ale jejich tak strašně moc, teďka přece tvoje řešení jako není momentálně jako možný. A ty tady, jako řekneš, že není dobrý, jako na to přes tu politickou moc, snažit se nějakým způsobem jako kdyby dokázat to přes ty zákony, ale to je přece taky cesta, ne tak rychlá. A možná ne úplně tam nejsprávnější třeba nejpočí, já bych taky chtěla jít a prostě všechny. Ale přece něco je to lepší než tvoje řešení, který stejně nikdo z nás neudělá. Nikdo z nás nepůjde a teďka neotevře všechny, protože kluci tady, třeba mi Michal Kolesár dělá plně záslužnou práci, ale taky nepřijde a nevezme všechny, protože je není kam dál. Jako, tohle teďka není řešení. Já vím, nebo... Ale to snad každý vegan ví, že důležitý je osvobodit všechny zvířata a všem svobodu. Ale já si tě tam, když ne, tak jestli to třeba dělá teďka obraz svoboda zvířat, snaží se na to jít zákazem nějaký, tak jak teda, jako, já ti první asi zodpovím, že podle mě vyjednávat jako
už jsem to konstatoval s politickýma jako elitama, s různýma magnátama, s různýma lidma, kteří si asi neváží života, je pro mě absurdní. To, co dělá Michal, samozřejmě, mám radost z toho, v pohodě, ale já si myslím, že reálný prostě i tam a svobodit ty zvířata, kam je dát. Myslím, že je dost prostoru tady na zemi pro každého. Můžu poprosit příklad, třeba krávy z Lokomu, 100 000 kráv, tak přece oni taky žijou v nějaké ohradě a je taky místo pro ně. Ne. Je to prostě jako... Myslím, že tady je strašně moc lidí, ne? A strašně moc prostě jako názorů. Nebo jako nějakých promění. Musel nejprve taky ohradit být a muset lidí, kteří ohradit tak já si myslím, že tady je no, nás dost veganů, ne? Kdo? Když se stavíchala, jestli mají problém schánět, jestli samozřejmě ten problém je, to já chápu. Ale taky je nás dost lidí, kdybychom mohli vyřešit společně. A ne prostě se dovolávat, ne posílat do poslanecké sněmovny nějaký prostě nějaký tvé návrhy, jo. My mezi tím čekáme a dalších tvé tisíce zvířat prostě umírá, jo. Zasíná. Já chápu ty ideály, ale realita je jinde. Realita je v současné chvíli taková, že naprosto většinou lidí tohleto buď vůbec nezajímá, nebo zajímá nic části, to znamená zajímají je třeba jen můžeš jim vás zvířata, ale zajímají je ta ostatní zvířata. A kdyby jsme ty tři a všechno ty zvířata vyřestili, tak nejenom to, že nemáme kam dát, takže jako je zase pozorní, ale pokud i třeba rámci té společnosti, kdyby všichni vegani šli, aby začali vypouštět zvířata, tak určitě by nebyla reakce společnosti taková, jo, konečně je to tady, teď jste nám to ukázali jako hrálu, vlastně jak se máme vychovat. Úplně změníme své chování, všechny vás poznáváme za to, co jste udělali. Myslím, že to je prostě ta realita. Realita je prostě taková, že v současné chvíli tohle to prostě dělat nelze, aby to nějak tak dále fungovalo. Bylo by to jako spíš kontraproduktivní akce, něco takového. No, tak asi no, tak jako já mám prostě jináčí názor na to, no. Že když prostě člověk je schopen něčeho, tak těch cílů prostě si myslím dosáhne. Jedna věc je cíla, další věc je, no. Jak si vnáš výše, jakou cestou tím byli, já si myslím, že tohle současné kvalitace, tak to je nejčí. Já taky neznám jako nějakou směrnici nebo nějakou pravdu. Proto si myslím, že je spousta lidí, co to asi zajímá, jako, a jak to řešit. Jenom podle mého názoru se domluvat na něčem s někým, co jde prostě jenom o ten zisk, tak je to pro mě jako absurdní, no. Třeba no, jako, že Já osobně teda, ne samozřejmě já osobně, ale postávat mým lidem, kteří se tomu věnoval, tak když teda zrovna se třeba ten příklad těch těžších nechadem, tak to samozřejmě není takový jediná těžší možná oblast, kterou se věnoval. Ale třeba to musí tak nějak poradit, to je realitní. Já to je jasná věc, ale myslím, že to zkouševáme, protože to není něčeho psát. Musíš zůstat u toho idealitu, samozřejmě můžeš, ale upřímně řečeno, myslím si, že ty tisíce zvířat, které jsou teďka na těch těšených farmách, nebo špatně nebo pokolka jinde, tak to nějaký ideály se zůstat. Ideály, no tak jako z minulosti ty ideály se z části vyplatily, jo. A taky lidi nepřemýšleli, ale je to špatně, nebo je to dobře. Protože dobrý je to zůstat u nich a snažit se prostě opět na tom, tohle je ta jedná správná cesta, protože tohle je náš cíl. Máme chceme svobodu pro všechny zvířata, tak to jedná, aby jsme. To je jako strašně zkrátko lidí. Jako samozřejmě, že jsem to bral jako v uvozovkách, jo, to je jasně jako, nesebereme se teď dnes večera, nepůjdeme, jo, ale jenom prostě to, jako to myšlení, že prostě furt se čeká na něco, jo, a
furt se čeká, no. A čeká se třeba hodně let, nebo století. Já bych se možná doplnil, že ta debata je docela diskvalifikačná pro tu radikálnější účast, protože je velmi lehké vyjadřit názory, které jsou společensky přijatelné, a je velmi složité vyjadřit názory, které jsou radikálné a které jsou proti společenskému usporiadaní, či už politickému alebo ekonomickému. Takže tato debata se dá vést možno v nějakou soukromnější alebo v nějaké soukromnější sféře, ale pokud je ta debata vedená tímto štýlom, že ty společensky přijatelné názory, které mají tu možnost se vyjadřit bez toho, aby byly nějakým způsobem potlačené represiami, tak velmi si myslím, že je problematické vnímat tuto debatu jako rovnocenu z obě dvou stran. Tak možno bych to tímto chcel nějak doplnit. Díky. Mně se ten přístup líbí, protože já dovedu si představit, že ve 44. bychom se bavili o tom, jestli chceme vypustit Židy z koncentračních táborů, anebo jestli chceme nějakou reformní cestu vyčkat na to, až se přijmu nějaký měkčí zákony. Mně prostě přijde ten radikální přístup dobrý v tom, že se zabývá něčím, co vegani ani moc diskutovali chtít, jak jako antropocentrizm, že i v těch řešeních pořád zůstáváme jednou nadřazení na ta zvířata. Že kdybych v podobné situaci byli lidi, tak nebo že úplně asi ne. No, já třeba jen řeknu ve zkratce, že vlastně tenhle společenský vývoj jako se hodně otrhlo toho přirozeného vývoje. Jo. Prostě pokud se to netýká nás samotných, tak nejednáme. Pokud se to týká druhých, tak většina společnosti, jo, říkám to jenom, jo, tak prostě mávne rukou, no. A neřeší to. Tak vězení, to samé, je skryté před veřejností prostě, jo. Tak. Teda jenom jestli můžu jenom takovou drobnost. Podle mého názoru ten radikalismus je super jako na jednu stranu schvalu a na druhou stranu si musím uvědomit to, že pokud je poptávka, tak té komerční společnosti, tak jak je postavená, tak vždycky bude se obnovovat ta nabídka. Takže cokoliv zachráníš, komukoliv pomůžeš, tak dokud bude ta poptávka, ale tyto lidi budou chtít, a budou chtít většina společnosti, tak prostě tím nic nevyřeší, protože to bude vznikat znovu a znovu. A těch veganů tady není tolik, aby nějakým způsobem dokázali tu snahu té společnosti, potom získal ty kožešiny, nebo to maso, nebo ty vajíčka, nenarušit. Prostě jediný způsob je zkombinovat to s tím, že vysvětlit té společnosti a snažit se přesvědčit co nejvíce, aby neměli tu poptávku, které vytváří poptávku. Ne, však jasně, já neříkám, že to je prostě špatně. To v žádném případě. Ne, určitě, ale že to musí být provázané spolu a nejde to udělat tak radikálně, že v této společnosti, kdy se o to někdo pokusil, nebo ta vegánská komunita se o to pokusila, tak ta společnost to jednak neumožní a bude ty koncentráky pro zvířata hlídat ze zbraní v ruce, když ty lidé střílet. Jako teroristi. Tak to prostě je, že my můžeme tyto věci dělat malé, nebo některý z nás, ale základ je přesvědčit tu společnost, aby ty kožešiny nechtěla. Aby nechtěla od nás ani zahraničí, aby nechtěla od nás ani zahraničí. Ne, jako to já chápu, to je jako zásluhová práce, jako v pohodě. Já nekritizuju. Nebo neříkám, že ne, to je špatně prostě. To je samozřejmě. Já bych k tomu chtěl říct, jenom se takhle vrátit zpátky k tomu vězeňství, takže dobrý způsob tím prosazovat nějaký zákony a měl bych se třeba někdo, který prostě vězeňství bylo vegetariánský, případně veganství. Teď sedí v České republice kolem 20 000 lidí a při představě, kdyby ta strava vězení byla pouze vegetariánská, kolik by se ušetřilo vlastně masa a zvířat,
Takže to je třeba nějaký návrh, kam by se to mohlo ubírat. Jasně, no a třeba teď předtím ten kolega jako říkal, že prostě, že chcou jako přesvědčit ty lidi, jo. Tak, ale i ve vězení lidi prostě sedí, kteří chcou jíst to maso. Takže prostě to je, no, takový... Mně by se třeba líbilo, kdyby nebylo vězení vůbec, jo? No, tak to je samozřejmě, no. To samozřejmě. To je jasný, jo, ale... No. Chci se ptát, kdybychom teda jako všichni šli to radikální cestou, tak je velmi možné, že pak všichni zružíme to veganství za růží ženy. A pokud se tak to jako stane, a třeba i z takových důvodů, že třeba jako zavřou ve 20, tak jaký je teda ten postup, co jste si odnesl tu nejlepší cestu, jak toho prostě docílit? Co teda nám byste poradil, ocitl se za růží ženy, co mám dělat jako vegan? Držet hladovku. No, to je prostě jiný způsob, jak člověk dokáže prostě, nebo je schopen dosáhnout toho, no. Já si myslím, že kdybych ji zdržel, tak prostě ta věznice ustoupí, jo, ale mě nešlo prostě o to, že by ustoupila. Mě šlo úplně o jináčí, jako význam, no. Mám tomu dva dotazy, je úplně jasný, když jsi teda potom jakoby vyřešil tím, že jsi začal dostávat ty balíčky jednou týdně a to bylo jako dostatečný pro prostě tvoji výživu veganskou o tu dobu, kdy jsi tam byl. No. Je to tak? Jo, ano. A druhý dotaz, myslíš si, že ty obstrukce, kterým jsi čelil, tak jsou opravdu jenom díky tomu, že prostě je to nějaký byrokratický komplex, který má to přečistu, který si části je zájemně odporu, že to prostě to nikdo jako... Je to prostě tam nešlo jako z hlediska nějakých byrokratických předpisů, anebo to byl nějaký způsob nátlaku na tebe kvůli něčemu, protože ta kauza živou je jako složitá a zvláštní v řadě aspektů, takže jestli ty to hodnotíš tak, že je to strukturální problém, prostě toho, že to nejde, a když to dá, že se prý, že je to prostě problém a tohle, a nebo to byla jakoby schválost. No, jako já si myslím, že to byl jako jeden z důvodů, proč nám je vyvělý tlak. Když si vzpomeneme, že na těch stránkách té pankráce před mým vlastně eskortováním uváděli tu stravu. A potom jsem se dozvěděl od spoluvězňů, že než mi vlastně přivezli, tak vegetariánskou stravu měli. I veganskou. Potom už nebylo možné. Takže já si myslím, že to byla čistě jako schválnost, no. Jenom pro představu, že vlastně jsem byl tam 2 dny, tak policie informovala, že jsem nebezpečný a takové věci, tak ať jako přistupují ke mně trošku rázně, což taky přistupovali. No, takže tak, no. A kdo věděl se svý, jak to vypadalo, ta zpráva předtím, jestli tam přijel teda? Jako co dostal? Byla úplně stejná, tak jak jsem tam přijel, jako ten... obsah jako té stravy se nezmínil. Myslím, ta vegetariánská předtím, než to jakoby... Tak to nevím. Tak můžu předat teda slovo Igorovi teda. Díky. Já si úplně nechci mluvit o jídle, nebo o tom, jaké jídlo tam tady dávají, ale potom, co skončím, tak bude určitě prostor pro diskuzi, tak... můžete se ptát všechno, jako na všechno, co vás jakoby zajímá. Budu se snažit odpovědět. Jinak já bych asi chtěl začít tím, proč. Nebo jako já jsem vegan jako tak, ale proč jsem vegan byl jako i ve vězení. Mně přijde, že pro mě veganství ve vězení bylo o to důležitější, o to významnější. O to bylo víc smyslu jakoby být, udržovat nějaké veganství nebo mít ten postoj, protože jednak člověk, když se ocitne za mřížima, tak si myslím, že uvědomí jako spoustu docela zajímavých věcí, jako třeba, že se ocitne jako zavřený v kleci. A já si teda myslím, že to zdaleka není jakoby ani tak jakoby hrozný, jako třeba, když zvířata jsou zavřeni jakoby v velkochovech. Myslím, že to je mnohem jakoby
nepředstavitelně jakoby horší, ale ta podobnost něčem je a myslím, že i nevědomky jako v těchto souvislostech jsem viděl třeba několik vězňů, nebo byl jsem s několika vězněma, kteří třeba taky přestoupili na vegetariánskou stravu. Po tom, co jsem třeba, oni viděli, že já nejím maso nebo hodně vybírám toho jídla, tak taky na to přestoupili a v té věznici právě jsem jakoby uvědomil souvislost mezi různými druhy jakoby útlaku a souvislost různých jakoby bojů, které prostě my vedeme jakoby i ve věznici, i venku. A právě od toho to veganství mi přišlo jakoby důležitější, protože ve věznici to bylo mnohem inspirativnější, mnohem důležitější než venku. Každopádně celé, jak to probíhalo, to taky moc se mi nechce popisovat, jenom řeknu, že já jsem podal nějaké žádosti ve věznici, jako všechno, prostě když něco chcete, tak musíte psát prostě žádosti. Je to extrémně byrokratizovaná instituce a když prostě chcete třeba změnit stravu, jo, nebo třeba máte normálně jako běžnou stravu, což jako obsahuje maso třeba, obsahuje jakoby zabitá zvířata, tak v podstatě, když to chcete změnit, tak musíte napsat žádost. Třeba pak zjistíte, že tu žádost jste poslali ne úplně tam, kam bylo potřeba, tak napíšete ještě jednu. Může se to opakovat nespočetkrát a v podstatě tak se to stalo. Celý tenhle ten můj jakoby boj o to, abych dostával stravu bez jakýchkoliv živočišních složek, bez jakoby části jakoby zabitých zvířat, tak v podstatě byla to byrokratická tahanice. A třeba to, jak to měl jakoby Martin, když zahájil hladovku, tak to bylo jako samozřejmě něco jiného, protože Martin nebo jak to vidím já, tak nezůstal prostě u těch jakoby byrokratických aktů, ale taky přišel k nějakým jako činům, jakože prostě zahájil hladovku a o tom se dozvěděl jakoby spousta lidí a spousta lidí se o to zajímalo a mně to přišlo jakoby mnohem efektivnější než to, co jsem jakoby dělal já. A každopádně, když se odjíždím zpětně, tak mi to jako přijde, že mě to tenkrát prostě jako nějak nenapadlo, nebo já nevím, prostě každopádně ta byrokratická tahanice jako k ničemu nepřivedla. A nakonec to jakoby jídlo bez živočišných složek jsem jakoby nedostal. Jak jsem se tedy stravoval, se můžete na to zeptat, jestli to někoho zajímá, tak pak v diskuzi pro to bude prostor. Mě spíš zajímá jakoby mluvit o veganství třeba ve souvislosti s vězením, nebo to, co pro nás jakoby znamená prostě mít jako veganské postoje třeba, nebo pro mě znamenalo mít veganské postoje ve vězení. Mi přijde, že nicméně jakože veganství může hodně jakoby zradikalizovat ten pobyt ve vězení. Nicméně je to jenom jedna jakoby forma konfliktu, které se může vyvíjet ve vězení. A je to hodně, je tam riziko, že takový konflikt bude lehce specifikovatelný. Jakože se dá lehce specifikovat, uklidnit a zničit. Myslím, že prostě i stejně jako i uvnitř ve vězení, i venku, lidi, kteří prostě uvažují o nějakém osvobození zvířat, o všeobecném osvobození, o podobných věcech, musíme jakoby prostě říct některé věci o takzvaných malých výhrách. Jako třeba podobná malá výhra by byla, kdybych třeba vyhrál ten boj o veganskou, jako to veganství v tom vězení a začal bych dostávat jídlo bez živočišných složek, tak to já vidím jako třeba malou výhru. A když jako můj názor je, že když se budeme třeba soustředovat na takové malé výhry, tak pak, když myslíme tyhle věci s osvobozením zvířat, všeobecným osvobozením, když to myslíme celé vážně,
tak pak ty malé výhry jakoby, na konci dne k nám jako nebudou úplně, jakoby, že nám moc nepomůžou. A myslím si, že když jakoby se uděláme jako velkou snahu o takové malé výhry, tak pak taková snaha dost možná, já neříkám, že to může, že se to musí jakoby stát vždycky, ale myslím si, že je tam velká hrozba, že ty snahy, které uděláme pro to, aby ty malé výhry, aby jsme je zachovali, tak budou nás víc omezovat, než posilovat nebo osvobozovat. A představme si, že třeba vězňové v důsledku svého konfliktu s vězení udělali vzpouru, vzbořili se, tak v tom případě, pokud mají ten požadavek, že prostě chceme, nevím, možnost stravy bez živočišných složek ve vězení, tak, tak na ten požadavek pro, vězni, jako pro to vedení věznice je jednoduše přistoupit a poskytnout tu, tu stravu a dost možná tím, že na to přistoupí, tak ten konflikt specifikovat a uklidnit ty lidi. Když ale ti vězňové, když jim jde o celé jiné věce, když jim jde o konflikt s těmi institucemi, když jim jde o překonání toho status quo, tak jejich požadavky nebo jejich cíle, respektive jejich cíle, sahají daleko za poskytnutí veganské stravy, nebo jak to můžeme říkat. A pak se dají jen těžce jakoby specifikovat. A myslím, že tenhle ten příklad se dá jakoby aplikovat na hodně jakoby dalších kontextů, co máme prostě kolem sebe, jako třeba různé stávky, anebo různé vězeňské stávky, nebo řekněme boj původních obyvatel takzvané Severní Ameriky proti ropovodům, nebo prostě cokoliv. Všude se objevují jakoby představitelé těch hnutí, nebo takzvaně jakoby politici, kteří se snaží jakoby prosadit nějaké malé požadavky, nebo udržet lidí, nebo je nějak jakoby nasměřovat, nebo nasměrovat, ale dost často to končíme tím, čím prostě, abych třeba řekl, jakoby prostě malá výhra, že lidi prostě dosáhnou něčeho, ale pak to bude stejně úplně k ničemu, protože celý kontext se nemění. Prostě když představíme si tu vzpouru v tom vězení, ten boj o veganskou stravu nebo prostě o veganské jídlo, tak dobrá, teď máme prostě veganský žrádlo ve vězení a co se změnilo? Jako nezměnilo se vůbec nic? Já jsem se furt ve vězení, furt jsem zavřený v kleci a to, že prostě jím nějaké jídlo bez živočišných složek, to je mi úplně jako k ničemu, nebo nemám pocit, že mě to osvobozuje. A když já nemám pocit, že mě to osvobozuje, tak je mi to úplně k ničemu, nebo proč bych to dělal? Takže já třeba bych vůbec jako nechtěl bojovat za to, aby ve všech věznicích třeba byla veganská strava, protože nepřijde mi, že to nějakým způsobem osvobodí mě, anebo že to nějakým způsobem osvobodí zvířata. Já myslím, že to naopak poskytne víc legitimity lidem, kteří ve svých rukách mají moc. A příště, když se proti ním zboříte, tak oni vám řeknou, no podívejte se, ale my prostě udělali tohle. My rozhodujeme o těchto věcech, co pak byste bez nás dělali, že jo. Myslím, že asi všechno, tak můžete se třeba ptát nějaké věci a prosím vás, když se budete něco ptát, tak já vaše dotazy, pokud nějaké budou opakovat, protože
pak na tom záznamu to není slyšet. Děkuju. Ostatní vězni, jak vás vnímali, jako byli na vaší straně, nebo jste spíš pochybovali? Jak mě vnímali ostatní vězňové, jak mě... To, že jste chtěli být to veganské jídlo a... Jo, a ten můj postoj k veganskému jídlu, jak to podporovali. A já jsem měl za celou dobu asi 4 spoluvězni a 2 z nich, když se jakoby dozvěděli o tom, že já jsem jakoby požádal o veganskou stravu, vegetariánskou teda, protože o veganské tam samozřejmě byla, tak jsem jakoby furt vybíral to jídlo, protože stejně, i když požádáš třeba o nějakou vegetariánskou stravu takzvanou, tak z toho tam budeš vybírat kousky, když jakoby chceš jíst jenom to, co neobsahuje živočišné složky. Proto jsem jedl třeba méně než polovinu toho, co mi dávali. Takže když to ty moje jakoby spoluvězni viděli, tak je to hrozně jakoby fascinovalo, nebo je to zaujalo. Ani taky přestoupili, nebo požádali o tu takzvanou vegetariánskou stravu. A celkem mě jakoby podporovali, nebo přinejmenším neříkali, že jsem blázen nebo něco takového. Teda od těch jakoby, od ty vězinské stráže jsem jako slyšel hodně různých jakoby věcí, co si jako o tom myslí, ale od těch vězňů to bylo převážně jakoby neutrálně až pozitivně. Tak pojďte. Já jsem myslel, že mě všichni tady budou nenávidět. Vnímáš nějakou nějakou souvislost teda v boji proti vězenskému systému a pak proti velkochovům? Prostě proti vězení zvířat? Jo, rozhodně. Já si myslím, že... nebo jako dřív jsem o tom jako až moc tak nepřemýšlel, až by vězení mi jakoby zpětně pak nějak došlo, že stejné instituce a struktury, které vězní mě a vězní a zabijí a muzeu na svobodě další lidi, jsou součástí stejného jakoby ideologického paradigmatu, stejných jakoby struktur a industrií, které vězní a zabíjí zvířata. A, takže ta spojka tam určitě nepochybně je. A jako třeba kdybych citoval jeden článek, který jsem kdysi přečet, že právě uvědoměním si nutnosti osvobození zvířat přecházíme k jakémusi konfliktu s těmi, kdo vězní a utlačuje nás samotné. Takže tak bych popsal to spojení. Ještě nějaké otázky? Něco o té strávě, nebo já nevím, cokoliv, chcete se se mnou pohádat, tak pojďte. Prosím? Rozhodně jsem to jakoby konzultoval s tím správníkem, kterýho jsem měl, ale je to sporné, protože podle nálezu ústavního soudu, pokud se nemýlím, ta veganská strava je k poskytování. Prostě máš na to nárok, když jsi ve vězení. Zároveň
to, že ústavní soud si myslí, že ten nárok jakoby máš, to ještě neznamená, že tu, že tak se budeš jakoby, takže budeš jakoby vězení žít prostě vegansky, jo. To je jako to je těžko, protože mezi tebou a dosážením toho stravování bez živočišných složek stojí vysoká a pevná zeď byrokracie, které fakt jako nepřekonáš, nebo doufám, že jako ten člověk, který to jednou překoná, tak to bude super, ale zároveň je hodně těžké toho dosáhnout nějakými žádostmi a stížností, protože oni se na to můžou jít jakoby jednoduše vysrat, když to budeš dělat jakoby hodně dlouho, tak možná třeba ne, ale mi právě přijde, jak tady zmiňoval někdo z publika, že v případě, že když chceš něčeho tam dosáhnout, jako ve vězení, jako třeba chceš prostě jíst vegansky, jo, nechceš jíst prostě zvířata, tak nedá se aplikovat jenom jakoby ten legální jakoby druh ty snahy. Musí tak jako přijít něco zvenku, musí přijít nějaká akce, nebo musí přijít něco kromě psaní žádostí a stížností. Musí být nějaký support zvenku. Já nechci prostě tady říkat, ať všichni běžíte ven a zapalujete věci, ale rozhodně jakoby tomu pomůže, když někdo venku prostě bude aktivní a bude snažit upozornit jako nějaký společnost na nějaké okolní dění a na to ten prostě snahu toho člověka o dosažení něčeho. A vám to nějakým způsobem pomohli média, ale to... Tak to až asi potom, ale jako to, že já jsem se snažil jakoby stravovat nějak bez živočišních složek, tak to podle mě v média se to moc nepsalo, jako až potom třeba. Jako tam se psalo jako třeba pro putinský anarchista, nebo Rus utečil na Stropnickýho, nebo jako takové věci, ale o veganství nic. Proč jsem byl v tom vězení? My dva. Tak já nejdřív prostě řeknu za sebe a pak dám slovo Martinovi, ať to řekne taky za sebe nějak. Tak já jsem byl ve vězení kvůli tomu, že jsem byl obviněn z toho, že jsem údajně mohl spáchat, jako fakt, prostě tak to znělo to obvinění, že jsem mohl vhodit zápalné lahve na pozemek domu ministra obrany. Což byl úplně nesmysl samozřejmě. Ten důkaz, jako jediný důkaz, který byl jako by veganská stopa, pachová stopa. No, jako ona ta pachová stopa je taky veganská, že jo, takže. V mém případě. No, takže v podstatě na základě tohoto důkazu jako byste se neměla jako ocitnout ve vězení zpravedla, ale to nebyl jako ten případ, jako musel jsem tam být asi 3 měsíce. Martin strávil vězení rok a sedm měsíců, takže to je můj důvod, proč jsem tam byl. Nevykonával jsem trest, byl jsem jenom ve vazbě. No. Znabil skrz údajné plánování teroristického útoku ze 2 policejními agenty na vojenský vlak, převážející vojenský materiál. Vše. Takže
To nebylo kvůli tomu, že jsme ukradli nějaké veganské parky z supermarketu. Což já velice oceňuji, když to někdo dělá, ale... ale... každopádně jsme venku a... zatím... ještě nějaké dotazy? Ještě máme čas, pojďte. Já to asi nebudu opakovat, to jako. Každopádně, já jsem takový pocit taky měl, protože když jsem žádal o veganskou stravu, prostě taky nikdo nechápal, o co jde. Já jsem kolikrát musel jakoby vysvětlovat, co to je. Já už jsem jako byl docela jako znechucený tím, že musím jako to říkat třeba jednou za den jako a v podstatě taky jako nikdo tomu nerozumí, nebo dost často to bylo tak, že jsem se musel optat jakoby na složení těch, a, nebo takhle, prostě když je čas konzumace jídla, tak přijede jakoby vozejk a ve dveři se otevře jako okýnko a přes to okýnko dostanete jídlo. Tak já jsem se musel ptát, jestli teda tohle konkrétní jídlo obsahuje nějaké alergeny, protože to bylo jednodušší říkat, že jako mám alergii na něco, nebo já jsem to nikdy neříkal, ale taky jsem jakoby nevždycky jako z začátku říkal prostě, že třeba nejím maso nebo něco takového. Jsem vždycky říkal prostě, že jestli ty alergeny mě jakoby vadí a jestli tam jakoby jsou. A dost často lidi jako, nebo ten člověk, který vydává jídlo, to byl z toho jakoby nasraný, že jakože po něm chci nějaké informace, on jako on je taky znechucený, že jo, protože ten člověk, který vydává jídlo, to je taky vězeň, který dělá tohle z toho práci. A vedle jakoby máte jakoby bachaře, který sleduje, jestli všechno probíhá v pořádku a jestli tam třeba se neděje něco, jakoby co nevím, jako předávání nějakých věcí, které nejsou povoleny, nebo ne, nevím. Takže to nepochopení taky. Samozřejmě. Jak jsem mluvil o tom, že vlastně část vězňů s tobou sympatizovala, čím si myslíš, že to je způsobilo? Myslíš si, že ta její situace pomáhá nějakou lépe pochopit tu situaci v těch zvířat? Já si myslím, že v tu dobu nad zvířatem úplně nepřemýšleli ty vězňů. Nebo možná minimálně jenom jeden, jako, nebo byli dva, že jo, ale jeden z nich jako byl věřící. Takže my jsme měli s ním jako nějaké konverzace o tom, co na to říká Bible, že jo. A jeho hlavní jakoby argument proti veganství byl, že on nemá tolik peněz, aby žil nějak vegansky, nebo co se představuje pod tímhle s tím pojmem, takže myslím, že ten hlavní důvod, proč člověk třeba přestoupí na něco takového, jako že když se dozví, že tvůj spoluvězeň má jakoby, že je vegan, že se označuje za vegana, tak v takové situaci, jako že když seš ve vězení, tak je dobré se s někým solidarizovat. Jakože je dobré se k někomu v něčem připojit. To je důvod, proč jakoby, nebo je to jeden z důvodů, proč třeba ve vězeních se vytváří gangy. A jako neřekl bych, že to je úplně přirozená jakoby, struktura, ale spíše je namířena proti tomu, aby vězňové se organizovali v nějakém větším počtu, aby byli rozdělení, aby válčili mezi sebou, aby
nesměřovali ten hněv nebo tu nespokojenost vůči vedení věznice nebo vůči věznici, ale aby veškeré konflikty, veškerý jakoby protestní konfliktní potenciál zmizel na tom dostom úrovni, na téhle úrovni jakoby mezi vězeňských, jakoby mezi lidských vztahů. A proto, což není případ jakoby ty veganské stravy, protože ten vězeň, který na to přestoupil, tak on řekl jako, tak to je asi zdravé, venku si to dovolit nemohu, ale teďka asi na to taky přestoupím a v podstatě dělili jsme se o jídlo, protože když on dostával něco jako se sýrem třeba, tak třeba nějakou zeleninu, kterou k tomu dostával, tak třeba mě to jakoby dal a já jsem mu dal všechno, co jakoby obsahuje to, co ním a v podstatě tak nějak jsme se jakoby měnili jídlo a je to taky jakoby příklad prostě solidarity v rozsahu jedné vězeňské cely, bych tak řekl. Tak já nevím, asi všechno. Díky.